Ty to nahráváš, ty šipáku. Zdravím? Ne, nezdravím. Mimo záběr. To... Tvarově jsou si oba modely hodně podobné, je tam toho hodně. Fakt? Marathon Mouse je nepatrně větší, ale je větší. Dej mi napít, takhle jakože počkej, ne, jako perspektivně. Jsme seriózní. A tohle je video recenze na můj nový prsten.